Švýcárna, objekt, ke kterému směřuje naše pozornost, se nachází jižním směrem od centra Slatiňan. Dostaneme se k ní pěšky přes zámecký park, z něhož dojdeme asi po 300 metrech stále jižním směrem k budově vodárny. Okolo ní zahneme doprava a po 80 metrech přijdeme k budově zvané Švýcárna. Švýcárna vznikla jako salaš v polovině 19. století přestavbou myslivny nacházející se v blízkosti původní hájenky nedaleko od zámeckého parku. Myslivna, postavená nedlouho po roce 1839, však neměla sloužit pro správu lesů, ale pro občasný pobyt panstva v přírodním prostředí. V letech 1847 a 1848 došlo k její přestavbě na salaš nazývanou Schweizerei, Schweizerhaus, Schweizerhaus neboli Švýcárna. Zároveň byla zbourána hájenka. Švýcárna se stala jedním z romantických prvků, doplňujících auersbergské sídlo ve Slatiňanech za Vincence Karla Auersperga, inspirovaného jeho cestou do Anglie v roce 1837. Švýcárna dostala přístavbou dvou přízemních křídel k patrové myslivně podobu a úlohu salaše. Východní křídlo sloužilo pro ustájení krav a ovcí a v západním křídle měly bydlení pasák krav a pasák ovcí, každý po dvou místnostech. V severozápadním rohu pak byl sklad píce. Větší údržba byla prováděna v letech 1874 a zejména 1893, kdy došlo k obnovení krytiny z rákosových dožků a k výzdobě severního štítu vyřezávaným ornamentem a především k přestavbě skladu píce na stáj pro pár oslů. Plán z roku 1908 řeší ohrazení pastviny na severní straně Švýcárny kovovými ohradníky a dokazuje existenci menšího přístavku, nacházejícího se kolmo k jihovýchodnímu rohu východního křídla tak, jak jej známe z pozdějších fotografií a z dokladů katastrálního úřadu v Chrudimi. Pro majetkové nejasnosti postrádala stavba údržbu a Švýcárna se postupně měnila v ruinu. V roce 2006 získalo objekt město Slatiňany a zajistilo jeho záchranu. Stavební práce prováděné firmou Východočeská stavební započaly v první polovině roku 2011, a to za podpory regionálního operačního programu Severovýchod, a tedy za finančního přispění Evropské unie. Během rekonstrukce bylo nutné nahradit konstrukce a také zmodernizovat všechny rozvody. Celá stavba doznala opravy, kterou si jistě zaslouží. Za spolupráce zástupců města, památkářů a architektů probíhala rekonstrukce, během níž se často řemesla vracela o mnoho desítek let zpět. Rekonstrukce dřevěných prvků, tesařské, stavební, kamenické práce na návratu objektu do původního lesku měly nejedno úskalí. Za zvláštní pozornost jistě stojí střecha, jež dává stavbě osobitý nádech a lesk časů minulých. Výsledkem je přiblížení této stavby svou užitnou hodnotou do současnosti. Při přestavbě bylo použito a instalováno mnoho moderních technologií, zajišťujících jak vytápění, vybavení projekční technikou, tak i zabezpečení objektu. Při celé opravě se dbalo na zachování maximálního počtu původních prvků. Rekonstrukce skončila v květnu roku 2012. V současnosti se budova proměňuje v interaktivní muzeum starokladrubského Vraníka. V lese nedaleko Švýcárny se nachází nejmenší hrad v republice, a to Kočičí hrádek. Tato stavba, oblíbená a vyhledávaná především dětmi, byla postavena v letech 1898 až 1901. Nechala ji pro své děti postavit Vilemína Auerspergová. Kočičí hrádek i Švýcárna se nacházejí ve Slavicko-Slatiňanském areálu, na území, které bylo 1. července roku 1996 vyhlášeno památkovou zónou. Samotné město Slatiňany leží na úpatí Železných hor, 4 kilometry od Chrudimi, a v současné době mají více než 4100 obyvatel.
Historie města, ale i krásné prostředí v něm a jeho okolí lákají každoročně nejednoho turistu. První písemná zmínka o Slatiňanech pochází z roku 1294, kdy na skalnatém ostrohu nad řekou stála pouze dřevěná gotická tvrz. Jejím vlastníkem byl zřejmě František ze Slatiňan. Na sklonku 16. století koupil panství pražský měšťan Bohuslav Mazanec z Frinburka a nechal na místě vystavět renesanční zámek. Název Slatiňany vznikl od rašelinové a slatinné půdy, která se tu nacházela. Slatiňany byly povýšeny na město 1. července roku 1971. Městem protéká řeka Chrudimka, podél níž vede nemálo turistických či cykloturistických tras. Snad největšího rozkvětu doznal zámek i obec v letech vlastnictví knížecí rodiny Auersbergů. V roce 1859 vznikl cukrovar s rafinérií a kostkárnou, v roce 1877 továrna na umělá hnojiva práškovna, v roce 1901 parní pila a v roce 1903 lihovar. Významnou budovou, která byla postavena v roce 1895, je nynější radnice. Původně obytný dům, který byl dílem stavitele Jana Šmurance. Druhou slatiňanskou dominantou je kostel svatého Martina. O jeho vzniku toho příliš nevíme, snad jen, že byl založen v dobách Přemyslovců. V 15. století jej, stejně jako celé město, zničilo vojsko uherského krále Matyáše a až roku 1881 nahradil původní stavbu novogotický kostel vystavěný podle plánů Františka Šmurance. Tento významný architekt, stavitel a restaurátor památek, známý svou zálibou v novogotickém stylu, žil od roku 1834 ve Slatiňanech. Kostel se honosí milostným obrazem Panny Marie Ustavičné pomoci, k němuž se lid v dobách zkoušek s důvěrou obracel. Park, který sousedí přímo se zámkem, je v anglickém stylu a návštěvníci v něm mohou obdivovat druhou nejbohatší sbírku dřevin ve východních Čechách.